Zdálo se mi, že jsem byla pštrosem a letěla na obrovské raketě. Zdálo se mi, že jsem bojoval s velkým samurajem, abych zachránil všechny duchy, kteří žili v zemi krav. Zdálo se mi, že jsem proskoumávala obrovské pomerančovníkové lesy a bojovala s hrozivým minotaurem. Když s ním je hra o snech a dedukci. Hráči se střídají v roli snílka, který musí během jedné noci uhodnout co nejvíce slov. Ostatní hráči hrají s nové duchy. Bůbáky, rarachy a víly. Duchové snílkovi napovídají, aby mohl uhodnout slova na snových kartách. Ne všichni duchové to ale se snílkem myslí dobře. Každé kolo je rozděleno na dvě fáze. Noc a den. V noci si snílek zakryje oči maskou a snaží se uhodnout konkrétní slova na základě nápověd ostatních hráčů. Víly napovídají, aby snílkovi pomohly, ale bubáci se snaží snílka zmást, aby řekl špatné slovo. Raraši se snaží snílkovi napovídat tak, aby váhal mezi správnou a nesprávnou odpovědí. Pokaždé, když snílek dostane nápovědy, může jednou, ale pouze jednou hádat. Když uhodne správné slovo, snová karta se položí na žlutou stranu hrací desky. Když se splete, karta se dá na modrou stranu desky. Snílek neví, jestli odpověděl správně nebo špatně. Snoví duchové nesmějí nic říct. Jakmile se písek v přesýpacích hodinách přesype, noc končí a začíná den. Než si snílek sundá masku, musí si připomenout svůj sen a pokusit se vyjmenovat všechna slova, která za noc hádal. Zdálo se mi, že mi tygr ukradl pyžamo a musel jsem letět vzducholodí, aby ho získal zpátky. Pokud si Snílek pamatuje všechna slova, která hádal, získá dva body navíc. Výly a Snílek získávají body za každé slovo, které Snílek uhodl. Bubáci získávají body za každou nesprávnou snovou kartu. A raraši získávají body navíc, když výly a bubáci získají podobný počet snových karet. Hra končí, když se všichni hráči vystřídají v roli Snílka. Vyhrává hráč, který získal nejvíc bodů. Vaše sny jsou to, oč tu běží. Budete snílkovi pomáhat nebo ho mást? A budete si ráno svůj sen pamatovat?